Tak, přišel mi úplně skvělý PR balíček. Velikostně teda spíš balík. A je to od Essence. Tak jsou v něm vlastně produkty od Essence. Tady je řada jelly, řada bounce. A když se to takhle hezky otevřeme, tak tady v těch okénkách jsou takhle produkty a tady mám dárečky. Takže je to vlastně takový beauty battle mezi těmahle dvěma řadama Jelly and Bounce a já bych si měla vybrat, která je mi sympatičtějšího, samozřejmě mám vybráno, ale řekneme si to až na konci. Tak a v balíčku je vlastně takováhle košilka, pak tu mám ponoštičky, flašku na pití, taková termoska bych řekla a batůžek. Tak a z té řady jelly mi vlastně přišly 4 produkty, takže tady máme takhle primer, pak tu máme under eye primer stick a máme tu aloe sprayček a ještě eyeshadow primer. Tak a z té řady Bouncy tu máme vlastně taky primer, pak hydratační sprayík, tvářenka a rozjasňovač a to bychom si mohli teda i rovnou svočnout, ne? Krásná pigmentace. A ten rozjasňovač pak je hezky. Takže swatches za mě super a ještě si je vyzkoušíme ve videjku. A ještě teda, abych to uzavřela, tak za mě tento beauty battle vyhrává Bouncy a moc děkuju Essence za zaslání toho balíčku.